Když na tohle video like, tak se tady objeví Opera Bird. Jo, nevím teda, jestli na mýtus jako je real nebo ne, ale... Jo, oh my god! Několik mýtů v děsivé školce pro děti, které se v tomhle videu pokusím s vámi, dámy a pánové, vyvrátit. První mýtus je ten, že by mělo být něco uvnitř tohohle širokého stromu, ale já tomu nevěřím, já tomu nevěřím. Já si tady vyletím, tady je, tady je můj joystick od televize. Je něco uvnitř? Jo, je tady prázdno. Absolutně nic uvnitř toho stromu sakra není, jenom to jsou obří ty vole kužely, takový dlouhý a jo. Takže mýtus. Pokud budeš šikovnej, tak bys mohl skočit na svýho dronátora, ale já teď nevím ani si, já potřebuju tak, vyletět, spadnu se tady a drone, brácho, chytej mě, nejsem až tak těžký, takže doufám, že mě jakoby nedropneš dolů, jo. Nejsem až tak moc těžký, že bych tě tyhle zadupl do země. Drone, ne. Prostě nejde to, sakra, já ním propadnu, ty vole, já jsem, ale tak to je tím, že já jsem neviditelný, takže já se ani nedivím, že tím dronem prostě prolezu, tududum. Dron tady, vole, stojí, ty vole, čekáš na něho, to jsem jumpnu, nebo někam pošlu, a já, Můžeš možná letět dronem do díry, to je další mýtus, známe pánové, ale nevím, jestli teda ten dron se tam nárove do té díry, takže drone, běž tam vlézt a řekni mi, co je uvnitř, drone, ještě jednou. Ne, ale teď tam možná vletí, Čum. Haha, ono to stejně narazí, ono ty díry, a co vůbec v té díře? Jo. Tady sakra nic není, absolutně nic není, ty vole, jenom Oreo tady je. Další mýtus je ten, že pokud si vezmu tuhle kartu, tak by se měl spavnout nap, který tam zatím ještě není. Hej, drone, leď chvíli tady a já čekám, jestli tam že ten nap se spavne. A op, Ej. Je to. Oh my god, jak vylezu z té škvíry, ty vole. A rovnou dáme další mýtus. Je ten, že bych dronem měl moc zautočit na napnaba, takže já se k němu přiblížím a drone, teďka je to řada na tobě, ale hlavně potřebuji, aby mi jako neodletěl pryč ten napnab, nebo spíš, aby jakoby nezdrhl. Napnabe, oh my god, drone, zautoč tak už na něho, já se nechci už přibližovat. Já nevím ani kam se můžu přiblížit, ty vado, protože za chvilku já potřebuji do něho zautočit. Možná se ještě můžu přiblížit. Leď už do něj. Ještě trošku, ještě zvládnu do něho drone. Sorry, kam to až... ten dron. Jo, dejme tam už do něho, můžu to utočit, ale já bych se jako rád podíval, co je za tím nabnabem. Hele, nabnabe, na co tak koukáš? Ty to ani ty vole tenisáky máš místo očí, ale uká. Sorry, ty ramínka místo nohou, ty vole. No, jo, levituje ten nabnab, tady ho drží, ty vole, za tu římsu a levituje. A pod ním absolutně nic není pod nabnabem. Hele, nabnabe, víš co, brácho? Brácho, dobře, takže teďka by to mělo vyjít ten mýtus. Sorry, jsme docela jakoby u sebe kousek a jsme jakoby face to face nabnabe, takže tady máš zautočit na tebe dronem a mýtus. Yes, můžu na něj zautočit, hitlo ho to do hlavy, hitlo ho to do čela, ale já chci, jako chci, aby teďka už smysl nabnab, hej, nabnabe, brácho. Jo, ty tady zůstaneš, jak dlouho ještě? Bohatě víš, klidně tady kámo buď, já se nebráním tomu, jo. No já tě tady nechám, brácho, tak hele, já jdu, tak čus. Sorry, ale tam ten nabnab reálně zůstal, vole, a jenom tam čilí a čeká si, vole, až znovu za ní přijdu a pozdravit. Něco by mělo být, dámy a pánové, uvnitř tohohle voidu, nějaká nadpřirozená síla a já si k tomu rozsvítím, dámy a pánové, uvnitř voidu, nic absolutně není, je tady jenom, no, teďka je tady tma, ale teďka tady kámo, nic absolutně není, je tady jenom nebe, nebo je to nebe, ale prostě já jediný, že můžu, já tak můžu spadnout dolů do té díry a zemřít, ale nic tady, dámy a pánové, není, není tady absolutně žádná entita a mýtus, Tohle je mýtus od nabnaba a nabnalíny a další mýtus je ten, že by nabnab měl být uvnitř své místnosti zakempenej, ale já se tam nevím jak dostat, ale můžu se tam dostat úplně, ale úplně jednoduše, že si to takhle jakoby proletím a hele, je tady absolutní tma. Sorry, tak já to udělám jinak. Hej, nabnabe, jsi doma? Sorry, jo, nabnab je doma, okay. Další mýtus je tady rovnou ten, že je, dámy a pánové, já už ho vidím, no teďka ho jakoby nevidím, ale viděl jsem ho. Oh my god, hele,
on tady je zakempený nahoře, ale vy tam nevidíte. Jest, tady nevidíme, tady to je, tady to je, tady je nap, který tady číhá, oh my god, ježiši, ten jeho jazyk mu tady plandá, ty vole, a pokud budu uvnitř místnosti, tak mě nap klasicky zabije, jo, to už jsme zjistili, jsem tady a, hej, možná ten mýtus jakoby vyvrátím, asi jsem v pohodě. Protože jsem uvnitř místnosti a nabnab mě nechává bejt. Tady někde je nabnab. Já absolutně nevidím, vy ho vidíte, já ne, takže tady by neměl bejt nabnab. Tady je. Hej, nabnab je dobře, bráko, takže tenhle mýtus je úplně v klidu. Nechal mě žít, že jsem mu nerušil jeho místnost. Sorry, ale už běží. Pokud skočím na nohu Stingerflynovi, tak by se měl probudit, ale nemtede se probudit tenhle obří balon, ty vole, oranžovej, a Stingerflyne, hele, potřebuji nabrat trošku lepší spát, já už vím, jak to vezmu, já bych docela zajímal se uvnitř Stingerflyna, ale, jo, obří voko, jenom tady zaražený, fakt super, ale já potřebuji mu skočit na nohu, takže já se tady portnu, a schválně, jestli ho to probudíš, mu skočím na nohu, 3, 2, 1, ne. Stingerflyn stále spí. Když dají na tohle video like, tak se tady objeví Opera Bird. Jo, nevím tedy, jestli na mýtus jakoby je real nebo ne, ale... Jo, oh my god, ty vole, on se nevěděl, že objevil Opera Bird. Vole, tak díky, že jsi mi pomohl vyvrátit tenhle mýtus, že jsi mi pomohl ověřit, protože Opera Bird je, dáme, tady se mnou. Jo, oblej pták, kterým kouká, a já bych se zajímal, co za tímhle dveřmi, tady k tomu potřebujeme bílou kartu, takže když na tohle video dáte 3000 lajků, tak vám ukážu, co za těmi dveřmi, jo, protože já bych tam sice mohl letět, ale já tam letět nechci, vidíte, tam něco je, ale já se tam chci podívat, jo. Další mýtus je ten, že se můžu teleportovat Flynovi na hlavu, ale nevím, jestli jakoby mě to na té hlavě udrží, já se mu tady portnu na tu kuželovou hlavu a jestli tady zůstanu, sorry, ale, what the fuck, kde jsem, kde sakra jsem? Oh my god, já nevím, kam je to hodilo, ale sorry, já jsem uskočil na hlavu a najednou jsem úplně pryč. Já poletím za světlem, jako světlo na konci tunelu, to bude určitě to správná cesta, že poletím za světlem, ale já nevím, kam je to hodilo, tyhle tady. Kde to jsem? Hej, co tady sakra dělá, zvolé, prolejzajda od děcek. A tam by měla být místnost od Stingerflyna, ale sorry, nevím, tady se na tomhle měl někdo sklouznout, na ty sklouzavce. Ty vole, já jsem uskočil na hlavu a mi to mě vymršilo úplně pryč. Vůbec totálně celý mapy mě to prostě vyhodilo. Hele, jako nechci nic říkat, ale proč je tady... What the fuck? Proč tady je obří, vole, místnost, tady je palma, jasný, ale brácho, tady jenom je cobblestone. Kámo, co je uvnitř? Já to potřebuji teďka úplně nutně zjistit. What the fuck? Proč je tady sakra tady tohle? Co tady překáží ty vole kuželkám, který se tam opalujou, vole vyčilený, tady skoro konvičkám to překáží. Ale nechám, proč to tady vole spavlo, jako co ten Stingerflyn udělal. Každopádně další mýtus zajímavé je ten, že bych měl moc doplavat k Zolfiusovi úplně k jeho hlavě, ale tady tohle absolutně nechápu, protože tam je, ale já si jdu zaplavat k Zolfiusovi, zatím se tady vykejte Stingerflyne v pohodě, ale já nevím, jestli se mi teda podaří k němu až doplavat, ne, ono už to nejde. Ale já mám tady tuhle vymoženost, takže zjistit, co je přímo u Zolfiuse, u té jeho hlavy, anebo víc se mu vletíme do pusy. Já mu letím prostě do plusy a on pak vypadá jak ambush doors, ale ty krávo docela daleko jako. Byl jsem za ty krávo, ale ta hlava zblízka. Víš co, hele, já poletím dolů podél jeho vocasu a jsem zjistil kam jakoby doplavu. Nebo kam doletím, hele, tady tráva. Sorry, ale slyšel jsem asi racka nebo nějakého ptáka, tady jenom se tady dělá tráva, úplně v pohodě. A ten jeho krk dlouhej, nevím kam už dosahuje, ale poletím dolů úplně. Pod ty jeho štandle vytáhlý, ty vole. Hodně vytáhl nějaký týpek za cecky. Přijde mi, že to nekončí, že to je jakoby až tak dlouhý, že se nedostanu na konec. Jo, ono to vážně nekončí, kámo. Jak máš sakra dlouhý krk, ty kokos? Neříkej mi, že ten krk mě vede, ty kokos, až do Afriky. Ne. Jestli chceš další mýty v Garden of Barba Trojice, dej na tohle video like a zanech komentář.